dnešním hostem Vltavské vizitky je spisovatelka také kurátorka historička umění Kateřina Tučková a dnešní vizitkou vás provede Hana Slívová, která vás vítá u poslechu dnešního Vltavského pořadu. Kateřina Tučková se narodila v Brně, vyrůstala v Moutnicích a v Kořimi a po studiích na gymnáziu a filozofické fakultě Masarykovy univerzity zůstala v Brně. Odkud se ovšem před deseti lety přestěhovala do Prahy, ale jak před chviličkou říkala, stále do Brna jezdí a je rozkročená tedy mezi tato dvě města. Je autorkou úspěšných knih vyhnání Gerty Schnerch a Židkovské bohyně a v dubnu letošního roku jí vyšel zatím nejrozsáhlejší román Bílá voda. Je také držitelkou ceny Josefa Škoreckého i ceny Magnézia Litera a její knihy se překládají do 20 jazyků. S galeristou Robertem Hedervárym má dvouletého syna Alberta a pětiměsíční dceru Aranku. Kateřino, pojďme se na chviličku zastavit tady u té vaší první knihy, u Bílé vody. O té knížce se za ty dva měsíce zhruba, co je venku, už řeklo a napsalo opravdu hodně. Bylo té knize zaměnováno několik pořadů, několik disputací. Já bych možná jenom tady přečetla několik těch titulků. Bílá voda na 100%, Kateřina Tučková je zpět na vrcholu, to napsal i dnes román, který nás přežije, krajské listy. Společnost dluží ženám od vyprávění jejich příběhů, říká spisovatelka Tučková, to byl časopis Heroin. Jak se na ty titulky díváte, na ty, na ty články, na ty materiály, co o té knižce vyšly, říkávají, říká, říkají vám o té knize něco nového, nebo dozvěděla jste se skrze nějakou zajímavou reakci, případně třeba překvapila vás nějaká ta reakce? Tak nejdřív dobrý den, děkuji za pozvání, děkuji, že tady s váma můžu chvíli být. No, jestli mě něco překvapilo z titulků, z titulků mě občas překvapilo něco vlastně, jak se dokáže do té kostko, kostky, jako toho krátkého titulku vkloubit nějaké takové zásadní sdělení, takže někdy jsem se třeba i zasmála James Bond, katolické církve, to je myslím úplně nejlepší titulek, který nějaký, nějaká z těch recenzí dostala, tím se míní tedy jedna z postav, která se v tom románu Objevuje Felix Daniel, tajný biskup, biskup Tajné podzemní církve, který um, má vlastně předobraz v existujícím ve skutečném biskupovi Moravské tajné církve Felixi Davídkovi, takže tím Jamesem Bondem je míněn on. Ale jinak, který se z toho z titulku nedozvídám úplně moc, a z recenzí samozřejmě něco ano, ale. Já je beru trošku jako s odstupem, jednak se po nich nepídím, takže jsem ne, nečetla určitě všechny a když už tady třeba čtu nějaké, třeba teda víc asi ty rozhovory o, o, o té knize, tak někdy se z toho něco dozvídám, něco, co bych si mohla pro to své psaní vzít, ale... Vlastně není nic podstatného, by nějaké ty detaily, které bych mohla ještě vyladit, ale nikdy mě žádná vlastně z, těch, z těch diskuzí nebo recenzí, které jsem četla, nepřesvědčila o tom, že bych to měla udělat nějak úplně jinak, takže vlastně mě to nechává tak hmm. trochu jako v klidu. Mimochodem, když čtete recenze třeba nějakých jiných knih, nějakých, které, které byste si potenciálně koupila nebo přečetla, je to pro vás vodítko, proč se do té knížky pustit a nebo nepustit? Právě, že úplně není, protože mám pocit, že vždycky je tam tedy, samozřejmě zohledněna osobní preference uh, nějakého literárního žánru, kterou má ten daný, hmm. uh, ten daný um, kritik uh, nebo autor recenze, takže většinou mě asi uh, stačí jenom informace vlastně z anotace knih, které tak normálně sledují a vybírám si je podle toho, co, co oslovuje zase mě, ale hmm. to, jestli je recenze pozitivní nebo negativní, určitě neudělá uh, jako čáru přes rozpočet toho, že bych té knize věnovala nebo nevěnovala čas. Hmm, hmm. Když se vrátím ještě k té bílé vodě, samozřejmě když to zjednoduším tím tématem té knihy jsou ženské řády, nějaká postava ženy vlastně v, v církvi. Je to, jsou to další zase vlastně hluboké jaksi osudy, silné osudy, které tam rozkreslujete v té knižce. A není to poprvé, samozřejmě ty silné ženy byly hrdinkami i těch vašich předchozích knih, Žítkostích bohyní i Vyhnání Gertišnirch. Je to intuitivní záležitost, že k těm těm osudům saháte, anebo to má nějaký důvod, proč se stále vlastně tadyhle k tomu tématu vracíte? No, vlastně úplně jako prostý, že mám pocit, že tím, že jsem žena, tak ženským příběhům rozumím víc, taky mě oslovují a taky mám pocit, že tam v nich je pořád prostor i pro mě, protože jeden ten titulek, který jste řekla, jako že vlastně ta společnost dluží, že nám odvyprávět jejich příběhy, tak tenhle ten, tenhle ten dluh, jak si stále pocitují, i když v 21. století už toho bylo řečeno poměrně dost, tak stále a Bílá voda je toho vlastně dalším důkazem, tak pořád tady zbývají nějaké příběhy žen, které byly oslyšeny, které nepřipadly autorům dostatečně, dostatečně důležité pro to, aby je převyprávěli nebo aby jim dali hlas, takže tady nacházím prostor pro sebe a to je vlastně taky to, co mě u toho nejvíc drží. Vlastně původně jsem to dělala nějak intuitivně a čím víc těch knih mám za sebou, čím víc můj, jak si život pokročil, čím více osobními krizemi jsem si prošla, tak jsem také zjišťovala něco sama o sobě a, a uvědomila jsem si, že v tom vlastně je ten můj zážitek z raného dětství, nebo ta, ta doba, kdy jsme vlastně žili s mou maminkou v domácnosti, s mým biologickým otcem, který byl alkoholik a násilník, a že vlastně v tom hraje velkou roli to, že tehdy jsem nijak pomocná mé mámě být nemohla a skrz slova, skrz to, co, co umím na najednou můžu, můžu být činná a pomoct někomu, kdo právě není viděn, není slyšen a můžu mu vlastně tím pomoct, byť teda řeholnicím, které zrovna byly internovány, nebo v případě Gertišnýr, Němkám, nebo ženám z česko-německých rodin, které museli podstoupit ten brněnský pochod smrti, anebo žítkovským hmm. bohyním, které dnes vlastně už taky nežijou, už tímhletím vlastně nepomáhám, ale aspoň nenechám vlastně odumřít ten jejich příběh. A máte Cít, že kromě toho, že vyprávíte ten příběh, nenecháte ho zapomenout, uh, upadnout v zapomnění, že je to i svým způsobem nějaké vyrovnávání se s vlastní minulostí, tím reformulováním, že to člověk tak nějak lépe zkousá a pak třeba může jít lépe dál, rychleji. No vlastně asi ten můj osobní prožitek mě vede k tomu, abych se víc rozlížila kolem sebe a, a nebo mám takové jako radary, <laughs> které mě nasměrují tam, kde se něco jiného, ale vlastně trochu podobného děje a je, je, v tom vlastně potřeba vyrovnávat se ne se svým tím osobním příběhem, ale s tím, co se jako vlastně s tím nějakým veřejným příběhem, s tím, co, co by ta veřejnost neměla nechat upadnout a upadnout zapomnění, takže je to, je to, spojitá nádoba a vlastně úplně nedokážu říct, co je na tomto podstatnější, rozhodně tady ty obě motivace vycházející z toho, z toho mého rodinného zážitku a toho že mě zajímá, jak je společnost nastavená, jak, jak, jak funguje, jaký prostor v něm dává, že nám tak. To jsou prostě spojité nádoby, nádoby, které se vzájemně ovlivňují. A máte aktuálně potřebu um, tuhle, ten, tohleto vlastní směřování směrem ku pomoci ženám nebo k upozorňování na jejich příběhy nějak transformovat do třeba pomoci nějakým spolkům v současné době, třeba jestli se v Praze nebo v Brně angažujete v něčem, co by mohlo pomoct uh, vylepšit nějakou aktuální sociální situaci? No, fyzickými silami teď málo, teď vlastně s tím ještě jak přišly na svět moje děti dvě rychle za sebou a jak jsem dokončovala tuhletu knížku, tak prakticky nepřikládám ruku k dílu, ale při, přidá, při přikládám slova k dílu a snažím se nějak pomáhat a informovat a, a přihrávat momenty pomoci třeba Brněnskému spolku Vesna, což je skvělá organizace, která byla založena Kamilou Zlatuškovou, vede ji Barbora Antonová. A velice se angažují právě v pomoci předtím matkám samoživitelkám, dnes tedy ženám, které přišly s válkou postižné Ukrajiny a jejich dětem a dělají neuvěřitelnou práci. A takto jsem v kontaktu s dalšími nějakými organizacemi nebo spolky, ale je pravda, že a mrzí mě to, že toho času tolik nemám, abych u toho byla jako fyzicky přítomná. Hmm. Když se ještě na chviličku vrátím k té bílé vodě, tam se tedy ve velkém vlastně řeší ta otázka ženského kněžství. A já jsem nedávno, tu někdy v květnu to bylo na Facebooku, biskupa Václava Malého zaznamenala, že on vlastně po jednom z rozhovorů, který jste dala, byl to tuším rozhovor pro aktuálně CZ, napsal v souvislosti s vydáním své nové knihy Bílá voda se Kateřina Tučková v každém rozhovoru zmiňuje kriticky o absenci žen v rozhodovacích procesech v katolické církvi. Za pontifikátu papeže Františka se situace pomalu mění ku prospěchu věrohodnosti církve. Je kladen důraz na rozvíjení a využití duchovních a pastoračních charizmat žen. Zajímalo by mě, jak se na tuhle tu citaci díváte. Máte pocit třeba z vlastní zkušenosti nebo z toho, jak to sledujete, že by ta situace se opravdu zlepšovala v tomhle směru? Tedy to moc krát děkuji, že jste to vynesla. Já o tady tom příspěvku jsem nevěděla, teď to slyším od vás poprvé a vlastně mě to moc těší, že, že se tím protrhlo jakési mlčení, které vnímám a které jsem vnímala také jako postoj vlastně katolické církve k té otázce kněžského svěcení žen, který prostě od dob, kdy se tahle událost stala v Brně v roce 1970, kdy byla vysvěcena Ludmila Javorová, tak je buď jenom víceméně negativní, anebo, anebo ho obestírá právě mlčení, takže jsem si to vlastně vyložila také tak, že opět se tahle otázka chce odsunout tím, že se o ní bude mlčet, tak mám tedy radost, že pan biskup Malý jako takhle hezky promluvil. To, to, co, to, co udělal papež František nedávno, že tedy ženy povolal nebo jim umožnil vstoupit do vatikánských úřadů, je prostě skvělá zpráva. Myslím, že to, je, že to je, je začátek dobré cesty, i když by mohla tahle cesta nastoupit dříve a důrazněji. Já jsem se trošku dokonce viděsila, když jsem to četla, to bylo těsně před vydání knížky asi v březnu, nebo jestli jste to zmiňoval někdy jako na jaře zkrátka, tak jsem si říkala, tak je jestli teď tedy se protrhne hráz s těmi ženskými aktivitami v církvi, jestli to bude umožněno, tak, tak ta pointa bílé vody úplně vyjde v ní več, tak jsem to psala deset let a teď to je jako zbytečné. A, ale zároveň jsem z toho měla obrovskou radost. Já myslím právě, že jako opravdu doba nazrála natolik, že v tom 21. století, kdy katolická církev v tím, že nepřipouští ženy do větší hierarchie, prostě nereflektuje pozici žen v, v, běžném, no v okolním světě, takže to, že to, že tohle se musí změnit, pokud vlastně katolická církev úplně nechce, aby si ženy odradila a odradila s nimi vlastně i jejich děti, protože ženy jsou také ty, které vedou svoje děti a další generaci tedy k víře a k tomu, aby v rámci církve nějak fungovali, Takže mám radost, to, co jste citovala. My jsme tady asi před rokem, možná před rokem a půl měli na rozhovor katolického kněze Zdeňka Jenčeříka s jeho knihou Ty jsi kněz na věky, v rámci které se právě tady probíral v rozhovoru kolegyně Markéta Kaňková s ním mluvila právě vztah k Ludmily Javorové, respektive k jejím fungování v té podzemní církvi. Do jaké míry jste studovala nebo jste se jako dohloubky zabývala? Tím jejím příběhem při psaní Bílé vody docela podstatně vlastně příběh sestry Evaristy tvoří je, je, je tvořen z dvou takových základních osudů a to z osudů matky Marie Vojtěchy Hasmandové a matky Joffie Bohumily Langerové které byly v 50. letech vězněny v, v komunistických kriminálech takže to je jako jejich zážitky se částečně odrážejí v tom osudu sestry Evaristy a druhá půle jejího životu, života je právě jakým se toho příběhu Ludmily Javorové, Vlastně sestra Evarista se v té knize, aby, aby pomohla těm řeholnicím, které jsou drženy v internaci, ke kterým, anebo v kriminálech, tam nebyly pouštěni um, duchovní, protože to byli muži. A posléze v internacích vlastně byly ty um, řeholnice odkázaný na toho, koho jim vlastně z dieceze pošlou. A často to byly třeba kněží loajální minulému režimu, ke kterým uh, řeholnice ne, rozhodně necítili důvěru. Hmm. Takže byly vlastně nesvobodné v tom, jak způsobem praktikovat víru, tak sestra Evarista vlastně našla tuto, tuto pomoc a je to právě odpověď na to, když se ženy jako ocitají vlastně v té nesvobodné nebo nějaké krizové situaci, tak, tak vlastně je ten její příběh inspirovan během Ludmily Javorové. Knížku pana Janča říká její rozhovor s Ludmilou Javorovou jsem samozřejmě četla, teď na mě čeká doma jeho další kniha Ať je žena, ať v církvi promluví, což je taky jako skvělá zpráva, že vlastně duchovní jsou takhle citliví, současní duchovní jsou také takhle citliví k té ženské otázce. Mimochodem říkáte, že na vás doma čeká kniha k četbě, znamená to, že si teď tedy dáváte jakousi odpočinkovou pauzu před nějakou další prací a načerpáváte síly a odpočíváte a čtete knížky jiných autorů po té desetileté práci na Bílé vodě. No, to odpočinout bych z toho škrtla, <laughs> to jsem si myslela, <laughs> že budu dělat, ale rozhodně si jako vlastně pracuji na tom, abych získala jako větší odstup od té desetileté práce, ale pracuji na tom, takže stejně pořád vlastně vyprovázím jednak tu knihu do života Bílou vodu a druhá k si stále jako načítám nějaké věci, protože mě to prostě uh, zajímá. Vy jste tady kniha, která je nová, která vyšla Vlastně někdy v době vydání Bílé vody od pana Jančaříka. A jako nejdůležitější je vlastně opravdu to teď pro mě, abych se od té desetileté práce, od svých postav, které tvoří tu bílou vodu, odstřihla, abych vlastně je nepřenášela hmm. zase do další knihy, protože lehce by se mohlo stát, že protože jsou pro mě ve mně vlastně tak hluboko, takže bych jejich charaktery mohla opakovat v příští knížce a to bych nerada. Takže teď jsem si právě říkala, že v během prázdnin budu číst konečně zase knihy jiných autorů, než tedy svůj vlastní rukopis, který jsem přečetla, ani to nedokážu spočítat kolikrát, ale na to se strašně těším, že se prostě obklopím zase jinými příběhy a, a něco jiného zažiju a v září bych se ráda pustila zase do další práce. Řekněte nám něco o té další práci, co to bude za text. No, to bych teda vlastně nerada, protože už s bílou vodou mám pocit, že jsem si to vždycky trošku jako zakřikla, že, že, že vlastně jsem mi psala na třikrát a, a, dvakrát už jsem měla pocit, že se blížím ke konci, že, že, to nějakým způsobem ten text bude fungovat a bude držet při sobě. A začala jsem o tom víc mluvit s jakousi úlevou a pak jsem najednou zjistila, že, že to prostě není ta správná verze. A takhle jsem vlastně se spletla poprvé, spletla jsem se po druhé a až tady na potřetí se podařilo tu knihu napsat tak, jak je teď, jak je teď, jak, jak je teď vydaná. A tak bych raději si zůstala jaksi sama s tím tématem a taky si musím ověřit, jestli bude fungovat. Ještě jsem se do něho nepustila, takže bych a s ním raději Byla tomu, ale sama. měla by tam figurovat zase nějaká silná ženská hrdinka, ženská postava. No, to sice by mohla, ale to, to si teda teď ještě úplně nejsem jistá. Co vím, tak je to zase příběh, který není nějak jako obecně známý a, a vlastně mě na něm irituje to, že, by se, že, že, že je jako, hm, Um, tak dramatický je zatím jako silné slovo, ale že, že, má prostě všechny ingredience, které mě oslovují a mělo by se o něm vědět. Takže to, kdo, kdo bude tím vypravěčem, kdo ten příběh ponese, to jsem si ještě nerozhodla, protože právě v září se ocitnu ve fázi toho sběru a načítání a případného oslovování pamětníků. Dobře, takže nezbývá nám nic jiného, než se nechat překvapit. Mm -hmm. A pojďme si pustit první písničku, kterou jste si pro dnešek vybrala. Je to skladba na řece od Jaromíra Švedíka, se kterým jste vlastně nedávno v Brně křtili knihy vy Bílou vodu, a Jaromír knihu mimo sezóna, knihu mm -hmm. textů, které napsal pro své kapely. Proč jste si vybrala tu skladbu na řece a jaký vlastně máte vztah k Jaromíru Švedíkovi, k Priznicu a k té krajině Jeseníku, kde se vlastně odehrává i vaše Bílá mm -hmm. voda? No, tak primárně mám uh, hudbu a texty a věci, které dělá Jaromír Švejdík uh, obrovsky ráda, takže všechny skupiny, ve kterých uh, účinkoval nebo které dával dohromady, tak uh, jsem naposlouchávala a teď vlastně to nepadlo. Ještě teď teď na řece pochází uh, z nového CD, které vydala Letní kapela, uh, které je Jaromír 99 také frontmanem a která hrála na křtu v Brně, křtu Bílé vody a Jaromírovi knihy mimo sezóna, takže s tím mám zpětý krásný okamžik, který byl pro mě jako důležitý po těch deseti letech, to jsem bílou vodu tedy takhle vypouštěla do světa a ráda bych tady ten hezký moment zprostředkovala i vašim posluchačům, protože letní kapela je skvělá kapela, je to nová kapela, CD je nové, tak myslím, že by tady mohla zaznít. Dnešním hostem je spisovatelka a také kurátorka, historička umění Kateřina Tučková. Na Kateřinu samozřejmě můžete směřovat dotazy a to na adresu vizitka znamená e-mailová schránka je otevřená. Kateřino, milovala se momenty, když jsem objevila něco, na co ještě nikdo přede mnou nenarazil. Říkala jste v souvislosti s Bílou vodou, s tou knihou, s psaním, se studováním těch textů. Co v případě Bílé vody patří k takovým objevům? Jak, za jaký ten materiál, za jaký ten pramen jste byla opravdu ráda, který mm -hmm. vám udělal radost osobně? Mm -hmm. No určitě, teda poklady, které jsem našla v, v, v obla, okresním, nebo v oblastním se jistá archivu Jeseník, protože tam, ta, to je spádová, to je spádový archiv, ve, ve kterém se ocitly tedy materiály z Bílé vody a z dalších obcí, ve kterých byly ty internační kláštery, jako je Vidnava nebo Javorník. A tam jsou třeba svodky okresních církevních tajemníků, o jejich vlastně m přemýšlení o tom, jakým způsobem jednak sledovat, jednak udílet jim pokyny a jednak vlastně i, i jak si šikonovat těmi příkazy a rozkazy řeholnice. A musím říct, že tam jsem tedy našla úplně největší perly, které jsem nějakým způsobem předtavila potom do těch dokumentů. Častá otázka je, jestli ty dokumenty jsou opravdu převzané, které jsou, se objevují v knihy, knize Bílá voda, jestli jsou převzané z těch archivů. Nejsou. Vždycky jsem musela vlastně to, ten dokument, který je napsaný v Bílé vodě, nějak přizpůsobit tomu příběhu, ale inspirovala jsem se právě tím, co jsem nacházela v tady těch svodkách okresních církevních tajemníků, kteří vyprávějí tedy o tom, jak to v tom klášteře chodilo, co by navrhovali, aby se jako jim řeholnicím zakázalo, jak by se s nimi mělo nakládat. Případně přinášejí také nějaké svodky o tom, jakým způsobem docházelo při setkávání kněží k disputacím mezi těmi, kteří byli lojální minulému režimu a Mezi těmi, kteří byli tak za, takzvaně um, um, reakcionářští, takže tam jsou strašně zajímavé momenty, které se, hmm. ze kterých jsem potom vlastně vystavěla i ten příběh. Hmm. Vy jste v Brně na tom křtu také z knihy Četla Úryvek. Byla to věc, která byla poměrně drastická. Týkal se to tuším, porodu mrtvých, Tvého miminka, nebo miminka, které potom bylo někam od, odneseno od, od té ženy, od té řeholnice. Jak na vás působily tyhle momenty, vlastně jako na dvojnásobnou maminku, ženu, která pravděpodobně to psala i těhotná, tu knihu v jeden, v jeden moment. Jak jste se s těmhle momenty potýkala, jak jste si to v sobě přechroustávala, abyste byla schopná vůbec s tím potom vyjít ven? Mm -hmm. No, zrovna to, co zmiňujete, tak to je vlastně linka, kterou vypráví řeholnice Bohdanka. Ta linka se jmenuje Evangelium pod Bohdanky a odehrává se v 50. letech, kde se tahle tehdy ne ještě řeholnice, ale vlastně jako kriminálnice setkala v komunistickém vězení se sestrou Evaristou a protože v 50. letech byly podmínky v komunistických kriminálech teda skutečně naprosto tristní. Nejen tedy, jak jsem zmiňovala, že nám nemohli muži duchovní, takže jakákoliv péče o o duši vězněních byla vlastně ne, o duši duše vězněných křesťanek, anebo těch řeholnic byla vlastně nemožná, ale zavíraly se i ženy, které se pokusily překročit hranici hmm. například a byly těhotné a nebyla jim poskytována vlastně žádná lékařská péče, takže v některých v memoárech jsem se dočetla i o tom, že tedy v, ve vězení docházelo třeba k porodu a nebyla vlastně k těm, nebyly ty ženy odvezeny nikam, nebyla ta žena, rodí odvezena nikam, kde by se o ní postarali a narozdělo se tedy mrtvo rozené dítě. Tohle zrovna jsem psala v době, kdy jsem ještě nebyla těhotná, tahle ani jsem dítě neměla, děti neměla, mm -hmm. tak ta, tahle ta, tenhle ten moment na mě zapůsobil a vklínila jsem ho vlastně už do první verze knihy a tím, že jsem to potom pořád přepisovala do každé další verze, tak samozřejmě v průběhu potom toho očekávání nebo mateřství to ve mně rezonovalo spíš o to víc, než, než nějak jinak, asi nějak hlouběji. A teď si tu pasáž vybírám vlastně ke čtení, protože jednak je to vlastně jasný doklad toho, proč by proč by vlastně ženám v těch kritických situacích to ženské kněžství proč by vlastně mělo být, protože v takových chvílích mohou poskytovat v případě, že se ocitnou v takových situacích mnohem nebo nějakou jakousi duchovní péči těm, které, které, se v ní také naskýtají. Takže je to vlastně odpověď na tu otázku, kterou ta kniha, kterou ta kniha nastoluje. Kateřino, byla by to velká improvizace, ale máte tu knihu před sebou, byla byste teď schopná ten kousek přečíst nebo ho nemáte založený? Nemám ho úplně založený a hlavně bych asi musela hledat nějakou krátkou pasáž, abych vám tady potom nečetla těch 12 minut. To, možná to, je, byste pravda, asi to je pravda, je pravda že 12 minut by se úplně nehodilo. Než by do se v tom zorientovala, tak by možná uplynulo... Dobře, tak to necháme možná na, nějakou, na, nějakou, na, nějaký jiný pořad. Já ještě doplním, že knize Bílá voda se do detailu, jak si věnoval náš pořad akcent na stanici Českého rozhlasu Vltava, čili i ten si můžete z archivu poslechnout chtěla jsem se zeptat ještě na opačnou věc vlastně když jsem dělala rozhovor s Pavlem Klusákem o jeho knize o Karlu Gotovi On říkal, že vlastně nejtěžší pro něj bylo, aby přestal prokrastinovat s tím materiálem, který našel, ale který se třeba pro tu knihu nehodil. Jenom ho to prostě nesmírně bavilo. Přišlo mu to vtipné, zábavné, neuvěřitelné. Měla jste i vy nějaký takový materiál, který třeba opravdu byl jako bizarní, nebo se nehodil do té knihy, ale vám přišel tak jako skvělý nebo fantastický, že, se, že jste se u něj prostě zarazila a četla jste si ho dokola? právě taková ta nějaká prokrastinace při Na tomu úplně rozumím. No. Já bych to sice nenazvala jako prokrastinací, ale těch slepých uliček, do kterých jsem se pouštěla, protože mě to prostě strašně zajímalo a, a sekala jsem se na těch uh, jako tématech a epizoda, možných epizodických příbězích, které jsem tam vlastně nakonec nezařadila, bylo za těch deset let úplně nespočítaně, ale pořád vlastně jsem si říkala, že uh, i to si můžu dovolit, protože tím, jak si rozšiřuju ten svůj vlastní jako rejstřík promýšlení těch situací a nebrala jsem to úplně jako ztrátu času, nicméně to, že jsem se vlastně takhle zahltila tou horou materiálu a pořád mě v ní něco zajímalo, tak to potom nakonec vedlo k tomu, že ta kniha vlastně opravdu trvala napsat 10 let. Také jste říkala, že vás často překvapí, že příběh v některých momentech se vydá vlastní cestou. Mě by zajímalo, když tohleto autor řekne, jak to vlastně myslí. Protože mám vždycky za to, že když někdo píše nějaký příběh, tak ho vede buď hlavou anebo srdcem. A je velmi těžké, aby ten příběh jak si dostal svoje nožičky a mm -hmm. sám se rozeběhl. Po nějaké své vlastní cestě. Tak jak jste tohle myslela? Co se stane v hlavě člověka, který píše knihu, když najednou zjistí, že ten román nebo ten text uh, jde vlastní cestou? Mm -hmm. No, to jsou momenty, které. Ke kterým mám jako obrovský respekt, protože se nestanou, nestávají se často, stanou se prostě občas a je to, je, je to, jako čas, který nějakou chvíli trvá a já ho vlastně jenom sleduju tak, jak si jako bez dechu a nechávám se vést tím, co, co, najednou jako by si tam rozehrávají ty postavy mezi sebou. Většinou to začne nějakým dialogem, kde se vlastně ukáže, že, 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 že ty postavy si chtějí říct něco třeba trochu jiného, než jsem jako zamýšlela já, že než vlastně jsem zamýšlela dovést, řekněme, tu kapitolu k, ně, k něčemu a oni najednou vlastně ty postavy, jak si jako přede mnou ožijí a to, co si říkají, vede jako nějakým jiným směrem. A já to nechám běžet, protože najednou tam už nejsem důležitá já, ale vidím, že jsem se dostala do fáze psaní, kdy ty postavy už skutečně mají svůj charakter a jsou natolik silné, že mě nějakým způsobem přesahují a to, že já jim rozumím, je, je, je že jsme se vlastně společně dostali někam dál, než je jenom ten rozum, než je jenom ten můj rozum, který by je vedl a jsem opravdu jako takovými momenty jako pozitivně zaskočená a Opravdu je tam většinou nechávám, opravdu si to vlastně většinou zhodnotím tak, že ty postavy si to vyžádali a ten příběh se tím pádem začne ubírat trošku někam jinam. Stále je to pro mě tak trošku věc mezi nebem a zemí, jo. že necháte postavy jít vlastní cestou, ale rozumím tomu, že asi v určitém momentu prostě člověk k tomu může uh, nějakém psacím rauši třeba i, i dojít. No, tak, tak to zní dobře, psací rauš. A nikdy se to nestává, nikdy ze začátku uh, práce na knize, protože to je všechno ještě moc čerstve a tam to opravdu vede v případě především ten rozum, ale ve chvíli, kdy už je to postavené na tak široké, širokých a pevných základech, že už opravdu tam v těch mantinelech ty postavy mohou začít fungovat takto, tak se to stává třeba v druhé třetině, třetí hmm. třetině psaní a pak je to, to je jako, to je tak strašně důležitá a, a mohutná chvíle pro mě, že si to tak sama pojmenovám vám jako takový malý jako zázrak, že vlastně já už tam nehraju tu zásadní roli, tu roli převzali Prostě ty postavy, které se opravdu chopí toho, že tu kapitolu nějak si jako obsáhnou, do vyprávějí sami. Hm. Důležité a mohutné chvíle, jak říkáte, jsou i momenty, které k nám přicházejí skrze média z války na Ukrajině. Vy jste jeden z těch momentů, a to byla ten, ten příběh ženy z porodnice v Mariupolu, jejíž fotka také nedávno obletěla svět, zpracovala do povídky epitaf, která je součástí podcastu Střepy na stanici Českého rozhlasu Plus. Čím se vás tenhle ten příběh dotknul? Hmm, no já myslím, že se asi dotknul každého, kdo se na tu fotku podíval nějak jako delší chvíli a, a viděl, jako ten moment, ve kterém se ta žena ve vysokém stupni těhotenství nachází, to je Byl teda... to ten obrázek, jak je na nosítkách mm -hmm. a odnáší skrzové rozbombardované totálně město pryč. Ano. A má vykloubenou nohu vykloubenou a v, podři... nohu. v podbříšku zjevně ránu. A vlastně, když jsem pátrala po, po tom, co se s tou leženou stalo, tak pár článků tedy... E vlastně um, uvádělo, že ta žena to bombardování nepřežila, že měla rozdrcenou pánev a, a při porodu, vlastně, který následoval císařským řezem, z ním uh, vyňali uh, mrtvé dítě a ona vlastně poslední slova, která vykřikla, byla taky mě zabijte. To, já, na mě to působilo teda strašně, obzvláště ještě v momentu, kdy jsem, myslím, končila vlastní šesti nedělí, tak vidět ženu, která je v takovéhle situaci a, a ještě by cítit v sobě tu, to, to, ten, ten, ten moment nebo tu dobu toho vysokého stupně těhotenství, kdy je žena tak strašně jako bezbraná, ne, nepohyblivá, odkázaná vlastně na pomoc okolí a to mě strašně zasáhlo, takže když se jsem byla oslovena, abych napsala, tuhle, napsala něco, nějaký příspěvek na tohle téma, tak nejdřív jsem tedy nechtěla, protože jsem neměla vůbec žádný odstup, nikdo z nás neměl v té chvíli odstup od té situace a já úplně neumím psát bez nějakého dalšího rozmýšlení a promýšlení hmm. těch situací, ale vlastně od přečtení té v mailu se mi pořád vynořoval, vynořovala tahle fotka, takže nakonec jsem si řekla, že možná, že to tak má být, že bych mohla téhle ženě, která které bude popřán zase hlas vlastně na jenom nějakou úplnou chvilku, a za chvilku ten její příběh zmizí v propadlišti dějin, přehlušen dalšími, dalšími dramatickými nebo tragickými momenty té války, ale především taky tou diskuzí, která se vede o mnoho pater výš na mezinárodní úrovni a neustále se v ní speluje jméno Putin, takže zrovna tahle ta žena by mohla taky dostat hlas. Takže jsem vlastně napsala jejím hlasem, povídku Epitaf. Hmm. Inspiruje vás takhle silně v současné době i nějaká jiná žena ze současnosti? No, to jste mě zaskočila. Asi jsem neměla vůbec čas tohle promýšlet. Teď pořád ještě ve mně doznívá příběh hmm. bílé vody. A zároveň jsem si objevila teda jeden další, kterému se chci věnovat a který taky přesahuje do současnosti, ale aktérky. Akterky, kterých se to týkalo, už úplně současnice nejsou. Zase je to příběh, který se odehrává na, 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 na platformě druhé půlky 20. století. Takže, že bych teď rovnou vytáhla z rukávu nějakou ženu, to vlastně asi nevím. To je ten příběh, <laughs> o kterém budete chtít psát <clears throat> v různu. Mm -hmm. Dobře, tak pojďme se podívat, respektive poslechnout si další ženu ze současnosti, její mm -hmm. Nikola Mucha, mm -hmm. alias Mucha, a její skladba Nepojedeš nikam. Mm -hmm. Kateřina, proč jste si vybrala zrovna tuhle písničku? No to je píseň, která mě provází teda poslední půl rok, protože je to určitě píseň, která byla věnovaná všem ženám, které nevnímají svou práci jako, jako nutnost, ale jako jakési poslání a mateřství, byť je strašně krásná věc, tak vlastně v tady, té, v tady té, fázi jim to poslání poněkud kazí. <laughs> Takže já si tuhle tu písničku prospěvuju teď docela často a dokonce tedy jsem měla také jet do Paříže, jak zpívá interpretka a nejela jsem nikam, jelikož jsem doma kojila. <laughs> Žádná paříž a laníže útrum zpívá zpěvačka Mucha ve Vltavské vizice. Jejím hostem je dneska spisovatelka Kateřina Tučková. Kateřino, žádná paříž a laníže a také útrum s vaší kurátorskou jaksi a uměnovědnou prací, které jste se v minulosti dřív věnovala, říkala jste mi tady během písničky, že jste tuhle tu linku musela úplně utlumit, čili nerýsují se před, před vámi aktuálně žádné, žádné kurátorské projekty. Teď zrovna žádný e, nemám no, naplánovaný. Je pravda, že už vlastně před pandemí a předtím, než jsem otěhotněla, tak jsem si musela vybrat už vlastně ta agenda, která se mi e, hromadila vůbec kolem jako té. Profese jako spisovatelské, která nespočívá jenom v tom, že bych měla být ve své pracovně zavřená a psát, ale také jezdit na besedy, vyprovázet překlady svých knih, které v jedné chvíli najednou už bylo 20 žítkovských bohyní v různých jazycích a pozvánky na zahraniční festivaly. Takže musela jsem si vybrat, jestli budu. Tedy víc spisovatelkou nebo historičkou umění a kurátorkou, a zvítězilo prostě to psaní. Mm -hmm. Takže teď už několik let to sleduju jenom se, jako se zájmem, ale profesně se už tomu vlastně nevěnuju. Ale není všem dnům konec, vlastně třeba to ještě někdy, někdy nějaká příležitost bude. Když se ještě na chviličku u téhle linie zastavím, vy jste, tuším, diplomovala s tématem, které bylo napojené na středověk nebo na nějaké starší téma. Teď mě opravte, jaká byla ta vaše diplomová práce? Já jsem psala dvě diplomky. Jednu na literatuře o Věře Sládkové, spisovatelce brněnské. A na Kunzistorii jsem psala diplomku a dizertaci. A tam vlastně jedna byla ta o barokním rytci Johanu Georgu Gutvajinovi. a druhá, teda dizertace potom byla o skupině Radar, v združení, které fungovalo v 50. až 70. letech minulého století. A vlastně teda jsou to výtvarníci, kteří pocházeli ze skupiny, někteří z nich ze skupiny 42, ale posléze tedy jako pracovali zase v úplně jiném kontextu. Ptala jsem se na to, proto, že jsem měla pocit, že ta vaše kurátorská práce se jaksi rozvíjí spíše směrem k umění toho 20. Století nejsou tam žádné jakoby starší stopy, což by se tedy vysvětlovalo tou vaší dizertací, kde tady ten zájem o to 20. století byl, byl akcentován. Mm -hmm. Jak už jsme říkali, spolupracujete s galeristou a vaším partnerem Robertem Hedervárím, připravovali jste, tuším, Lhotákovské výstavy nějaké. Mm -hmm. na, I společnou publikaci s Kamilem z hotáků jste se podíleli. Mm -hmm. Kdyby to přišlo a měla jste možnost, máte nějaký vysněný projekt, vysněné téma nebo třeba vysněnou epochu, kterou byste ráda zpracovala, ať už třeba na výstavě nebo v nějaké výtvarné publikaci? No, já jsem se vlastně takhle jako pohnula napříč těmi dějinami. Nejprve mě tady skutečně zajímalo staré umění, barokní umění. Tam jsem si vlastně, jsem se naučila i něco pro to, jak pracuju dnes. Tam jsem se naučila probírat se archivy a, a hledat a tam jsem si jako oskoušela, že na to mám ten Zitzfleisch, abych právě vy, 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 vyskoumala a vynašla v archivech něco a dala dohromady vlastně něco, co už bylo pozapomenuto. To byl právě vlastně životní příběh a dílo Johana Georga Gutvajna. Ale protože jsem jako zároveň žila v současném, sou, současném nebo na, na úrovni současného výtvarného umění a chodila jsem na výstavy a zajímalo mě také s těmi autory o těch věcech mluvit, tak jsem se prostě takhle pohnula vlastně k modernímu a současnému umění. Proto ta dizertace o skupině 42 a praktická práce vlastně v té kurátorské oblasti. Souča organizace výstav současného umění. Myslím ale, že všechny tyhle věci se nakonec jako nějak jako řetězí i v té mé současné práci, protože, jak jsem říkala, to, tu archivní práci za to vděčím tomu zájmu o Baroko, když jsem organizovala výstavy anebo právě psala knihu s, s Robertem a se synem Kamila Lhotáka, který vzpomínal na svého otce Kamila Lhotáka, tak zase to moderní a současné umění a. Um, jo, všechno si to podávat tak nějak ruku a ke všemu se můžu v, vlastně v rámci své práce otáčet a vracet. Stíháte sledovat, co se děje zajímavého v současné době na výtvarné scéně, ať už v galeriích v Praze nebo v Brně. Stíhám zhruba výstavy, ale nestíhám a to bylo to bylo jako taky důležitá součást mé práce. Nestíhám třeba klauzury na vysokých uměleckých hmm. školách, protože jsem pracovala vždycky se začínajícími umělci. V Brně jsem vedla taky galerii Ars Kontakt, která byla zaměřena právě na na ten přechod z toho pro, pro ty mladé umělce na přechod z toho um, z toho období studia na vysokých uměleckých školách do té jako skutečné a dost tvrdé praxe, tak tohle právě už vlastně nejde no, stíhat, abych obcházela každý půl rok klauzury a seznamovala se s novými jmény, které, které vycházejí. A jaká byla poslední zajímavá výstava, kterou jste viděla? No, Jestli si vzpomenete kterou jsem viděla. A ah, tak, tak to, bych, to je pravda, tak to bylo zrovna nedávno, to bych zmínila výstavu, která tady probíhá u nás v galerii Vltavín. To nechci, jsem zrovna teda ve střetu zájmu, že informuji o výstavě, která probíhá v naší galerii, ale zase jsem toho neoběhla o, to, o tolik víc. Ale je to výstava fotografa, který je známý pod jménem Ahasfer, kurátorovalý Igor Malievský a je to výstava velice jako intimní a zajímavá a ne, neměla by zapadnout, myslím je to jméno, které tedy fotograf hasfer, které je možná známé ehm um, a lidem, kteří jsou insideři v oblasti fotografie, ale myslím, že um, má rozhodně potenciál na to oslovit širší publikum, které, které fotografii vlastně nějak rozumí nebo jí má rádo. A chodíte na výstavy i s vaším starším synem Albertem dnes pětiletým tuším. No tak to si představte, on je jako Fredka, pořád někde běhá a do něčeho vráží a něco zkouží takže poslední výstava, na které jsme byli, byla výstava v káznici během, v brněnské káznici během getofestu, kde byly připoutány k zemi takové jako nafukovací míče, které, ve kterých bylo umístěno nějaké světlo a Alberty jak si všechny jako roz, rozbořil a pustil a oni se rozkutálili a oni nás tam pak neměli úplně rádi. Takže... Stala se z toho nová instalace, to měly rádi. Stala se z úplně jiná instalace. <laughs> ano, a takže to není úplně jako jednoduchý zatím. <laughs> Říká Kateřina Tučková, host Vltavské vizitky. Kateřina u nás ve studiu bude sedět ještě zhruba 10 minut. Ráda bych s vámi ještě krátce otevřela kapitolu divadlo. Posluchači pravděpodobně budou znát vaši vitku, kterou jste nastudovali pro divadlo Husa na provázku se skvělou Terezou Marečkovou v hlavní roli. V roli Vítislavy Kaprálové, jak dirigentky hudebnice a fam fatal. To už je několik let. V současné době se ale chystá další váš počin. Na podzim by měl mít ve Švandově divadlo De la première cabaret winton Prosím, představte nám, o co se jedná. Mm -hmm. No, to je vlastně divadelní hra, která pracuje s tématem problematiky Vintonových dětí a nasvěcuje ji vlastně trošku jiným jiným světlem, než na které jsme zvyklí. My jsme vlastně zvyklí, nebo známe ten narrativ toho, že Vintonovi děti měli díky Siru Nikolasu Vintonovi příležitost opustit tedy protektorát a zachránit si tak své životy. Bylo jich 669, které, které díky péči a pomoci britských rodin vlastně přežili. Ale vlastně to považujeme za takový happy end celého toho příběhu a, a, a neznáme často mm, příběhy životů, jak vlastně následovali po tady tomhle okamžiku. A ty byly neskutečně pestré, takže vlastně jsme nasvítili společně s dramaturgyní Martinou Kinskou a režisérem Martinem Františákem tady tenhle ten moment jejich životů, kdy se třeba vracejí do Československa a mm, už vlastně za, za dob komunismu, nebo těsně po válce, nebo za dob komunismu, nikdo je tady nečeká, jaké jsou vlastně jejich, jejich osudy dál. Takže jsem pro vlastně ten scénář vyextrahovala příběh, který se zase jako není biografický, není to příběh žádného z těch dětí, ale odrážejí se v něm a příběhy, myšlenky a, a a konce i dě několika dětí, o kterých jsem měla možnost teda číst v médiích anebo v publikacích, které byly o té problematice vydány. Jmenuje se to kabaret Vinton a mělo by to tedy být ve Švandově divadle uváděné od podzimu letošního Měla jste roku. možnost s některými z těch potomků se třeba i osobně setkat nebo jste vycházela hlavně tedy z materiálu, které jste se dočetla? které jsem se dočetla, protože my jsme vlastně na té hře začali pracovat na začátku roku 20, nebo 2019 a potom ne, ne, v průběhu roku 2019 potom náhle byla pandemie a ono se to všechno dělalo mnohem jako hůř. A i ta hra vlastně stála a čekala, protože divadla byla hmm. zavřená, já jsem sama uh, porodila nejdřív Alberta. Hmm. Potom Aranku celé to vlastně natáhlo teďka na čtyři roky a v mezi už ten scénář musel vznikat. Takže já jsem načítala, co bylo dostupného v médiích, konzultovala jsem s lidmi, kteří vlastně některé z těch pamětníků znají. Načítala jsem knihy a vyextrahovala jsem vlastně ten. Příběh z příběhů několika, jak jsem říkala, několika těch Vintonových dětí. Hmm. To téma, i podle toho, o čem jsme tady dnes celou hodinu mluvili, jak si zdá se mi, že spadá do toho ranku témat, která vás zajímají, silné příběhy zakotvené v historii s přesahem do současnosti, s nějakou tou refleksí. Bylo to téma, se kterým jste přišla vy sama, nebo ta nabídka přímo na toto téma přišla ze Švandova divadla? Přišla ze Švandova divadla, protože vlastně přišla i v době, kdy se tím mohlo reagovat na skutečné, nebo na současné dění, vlastně v, na uprchlickou krizi při válce v Sýrii. A my jsme se vlastně tehdy nějak bavili o tom, že je zajímavé, jak tady teda naše společnost strašně negativně reaguje na, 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 na příchozí a na to, že by měla poskytnout útočiště lidem prchajícím před válkou. A ve skutečnosti i od nás prchali Jenom v moderních dějinách lidé do okolních států, kde se jim dostávalo pomoci. Takže jsme vlastně i tímhle tématem chtěli jako nasvítit tu tehdejší situaci. Ono jako je to vlastně najednou zase znova ne, aktuální, to, protože stejná situace nastává kvůli válce na Ukrajině, kdy jsme zpočátku zareagovali skvěle a myslím, že stále reagujeme skvěle a, a pomáháme hodně, ale už jsou také nepřeslechnutelné ty hlasy lidí, kteřím, kterým přichozí většinou ženy s dětmi opět vadí a to je zase pro mě třeba moment strašně, strašně nešťastný a myslím, že zrovna jako díky tomu ta hra může, má potenciál zarezonovat znovu jinak a lépe a připomenout, že jako ta pomoc, že za ní vděčíme, nebo za, za pomoc našim občanům vděčíme jiným státům i my. Kateřina Tučková byla host dnešní Vltavské vizitky. Díky moc, Kateřino, že jste dorazila, že jste si udělala čas.